Takže čus lidi, vítám vás na tohle z toho videa a dneska tady máme takový menší prank na pana děcko, na pan děcka a je takový prank menší, ve kterém si ukážeme, jak reagují děti na moje otázky. OK, tak jdeme na to. Napíšeme mu já nevím, co mám psát. Počkejte. Já se podívám. Tak, dobrý, OK. Podívám se na telefon, jestli je aktivní. Nebo tady spíš. Nahoru, ale vy to nevidíte. OK. No, tak jdeme mu napsat. Počkáme na chvíli. On je aktivní. Jak to, že není aktivní? Já dám střih a uvidíme se, jak tady bude. Uvidíme na tom, čau. OK, takže jsem tady zpátky, je tady, zobrazil si to. Je tady, můžete vidět. Aj, já jsem to nechtěl, tak. OK, něco píše. CS. Tak mu napíšeme, jak se máš. Tak, co odepíše? Špatně a ty. Jak to? Tak, co mi odepíše? Tak ten mi pěkně teďka vyrektoval. Jak dřevu. To je zajímavý. Blokuj sítě, OK. Tak mu napíšeme OK. Nebo ne, napíšeme. Jo. Lol. Jo, napsal, jo, fakt, že jo. OK. Nechci. OK. Tak, počkáme, jestli mě blokne. Počkáme, jestli mě blokne. Já nevím, jestli to vidíte. Vy to neuvidíte, ale napsal mi to tento člověk, který není dostupný.
OK. Já jsem kouzelník. Co mu napíšeme. Jinak jsem teďka na jeho profilu. Vyhlasnou teďka, počkej. Má tady Minecraft. Nic vidí spát a spít spát a blokny si ne. Tak, čau. Co mě nepíše? Bez tak bye, ne? Nebo něco podobného, nebo bez tak goodbye, nebo něco takového. Co mi píše? Bye. Tak ať si mě blokne, já chci, aby si mě blokl. Pan Martin James volá. Takhle se zdraví. Vy to asi nevidíte. Počkejte. Vy to asi nevidíte. Co je? Hej. Hej. Halo. Pojď, ne? Pojď, Vítku. Vážně. OK. OK. Takže to byl lidi takový prank i na vás, protože nevím, že si to všimli, ale já jsem za něho psal na druhém telefonu, teďka mi ho ukázal, tak já napíšu choose bambus, třeba. Vidíte, jsem to já. Takže jinak, to jsou všechno moje údaje. Počkejte. Ukážu tady Minecraft. Jakože ne, ten Martin James to není moje, ale tady tohle, ten Minecraftový, ten je můj. Takže si mě můžete rozhodně přidat. A já to teďka ukončím, no. Takže se s váma loučím, ještě se mezi tím bloknu, tak budeme se upravit. Tak. OK. Takže ještě se bloknu. Tak, blokovat. OK. OK. OK, takže pokud se ti tady tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Mezitím se s váma loučím a čau. Uvidíme se teda u dalšího videa. A ještě nech zanechat like a nezapomeňte to sdílet a dát odběr. Já se s tebou loučím a čus.